Dobrý den, přátelé. Vítejte u dalšího pondělního monitoru, který právě začíná v den, který je 270. dnem roku, čímž to pádem do konce roku chybí už jen 95 dní. A do výrazně méně. Těch už je jen 11. Přes všechno, co se na nás řítí, musíme se postavit do fronty a popřát vše nejlepší všem jonášům, kteří mají dnes slátek. V chytrých knihách se píše, že jméno Jonáš je otevřené stejně jako jeho nositel. A toto prastaré jméno má i v současnosti co říci, má příjemný tón a význam související s volností a svobodomyslností. Je zajímavé, že toto mužské křestní jméno jako jedno z mála nemá ženskou variantu, ale má zkrácenou variantu ve jménu Jonas. Jonáš je starým hebrejským jménem, které nosil již biblický prorok Jonáš. Jméno vzniklo z hebrejského slova Jona s významem holub. V doslovném překladu je tak muž jménem Jonáš holubem. Jméno Jonáš se přeneseně překládá i jako volný, jako pták. Jméno navazuje na hebrejské jméno Jonách a rozšířilo se prostřednictvím řečtiny. Současně s Jonášem dnes slaví meniny Damián, Damiana, Eleazar, Kosma, Kosmas či Kosmos a také Mirabela. Za zmínku ještě stojí, že dnes je den českého piva a před rokem 1990 se slavil den železničářů. No a protože se blíží volby, prakticky už jsou za dveřmi, tak je třeba si připomínat i jistá historická data, která nám tak nějak připomenou a osvětlí, koho v letošních volbách nevolit, aby se ta historie neopakovala. Takže k dnešnímu dni se vztahují tyto události. Roku 1529 osmanský sultán Sulejman I. zahájil první turecké obléhání Vídně, které trvalo do 14. října téhož roku. V roce 1941 byl jmenován generál SS a policie Reinhard Heydrich zastupujícím řížským protektorem v Čechách a na Moravě. Později byl přezdíván jako pražský řezník. V roce 2017 odstupující vláda podepsala před odchodem důležité memorandum o litiu. Minister průmyslu Jiří Havlíček z ČSSD podepsal memorandum o porozumění s australskou firmou European Metals Holding Limited, týkající se těžby a zpracování litia z nalezišť ležících u severočeského cínovce. I takto se dají hájit české zájmy. Jen pro osvěžení paměti. Předsedou tehdejší vlády byl sociální demokrat Bohuslav Sobotka. Tak už toho radši nechme a pojďme se ponořit do smrdutých vod našeho mediálního prostoru. V mainstreamu nám Jana Kambela nenabídnou, tak my si ho dnes dáme jako prvního. Po volbách v Ruské federaci Volby do státní dumy proběhly poprvé v historii Ruské federace a po změně ústavy Ruské federace během tří dnů od 17. do 19. září včetně. Hlavní události voleb představují podle osobního hodnocení za prvé vstup páté a nové politické strany do státní dumy noví lidé. Za druhé úspěch komunistické strany Ruské federace. Za třetí nejhorší výsledek liberálně demokratické strany Ruska, to je z Žirinovského, od roku 2007, a za čtvrté, absolutní propad neoliberálů a podobných představitelů liberálního západního myšlení, hospodářského, politického a hodnotového systému. Připomínám, že od roku 2003 byly ve státní důmě zastoupeny čtyři politické strany: Jednotné Rusko, Komunistická strana Ruské federace, Liberálně demokratická strana Ruska a Spravedlivé Rusko. V roce 1999 bylo ve státní důmě zastoupeno šest politických stran. Komunistická strana Ruské federace, Blok jediných, Volba vlastenci Ruska, Blok Žerinovského, Blok Jabloko a Svaz Pravých sil. Poslední dva jmenované bloky se nedostaly do státní důmy v roce 2003. Noví lidé ve státní dumě Tato nová politická strana byla založena v roce 2020. Získala ke dní práce na tomto příspěvku, to bylo 21. září, to je z tři dny před vyhlášením oficiálních výsledků voleb, to zas bylo 24. září, 5,33% hlasů. Strana Noví lidé byla založena pod vedením Andreje Necajeva, zakladatele společnosti Faberlik nepopiratelně s pomocí starostky Jakucka Sardany Vladimirovny a Vksentjevové Stranu noví lidé hodnotím osobně jako zaprvé, stranu staronových známých osobností, za druhé, jako výsledek poptávky po nové politické straně. Bylo to jasně vidět a cítit během volební kampaně hladem po využití principu novinka. Přístupem k médiím, finančním a administrativním zdrojům, vše dohromady zabezpečující kontinuitu a nerušenou volební kampaň. Za třetí, jako praktickou filiálku vítězné politické strany Jednotné Rusko, již z důvodu blízkosti vedení strany nových lidé ke Kremlu a prvnímu náměstkovi prezidenta Ruské federace Sergeji Kirilenko. Jednotné Rusko. Vítězství strany Jednotné Rusko charakterizuje výhra ve 198 jednomandátových okresech z celkových 217. To je ve srovnání s lednovým očekáváním předem zmíněného prvního náměstka prezidenta Ruské federace Sergeje Kirilenka více, než on očekával. 45 hlasů při účasti 45 voličů. Tyto dvě cifry by umožnily jednotnému Rusku získat opět ústavní většinu, to je 110 mandátů ze seznamu a 190 v okresech. Celkově lze tvrdit, že jednotné Rusko získalo méně hlasů než ve volbách v roce 2016. Tehdejší výsledek představoval 343 mandátů a vítězství ve 203 okresech. A po seznamu 54,2 Volby vyhrálo jednotné Rusko, protože vedení umělo využít třídenní volební proces k efektivnější mobilizaci voličů, plně si uvědomilo, že jednou získanou moc a pozici nemůže ztratit jen tak a bez boje ve volbách, a že se nevyhne řešení sociálních problémů a výzev v ruské společnosti. Komunistická strana Ruské federace KSRF. Lze tvrdit, že KSRF dosáhla lepšího výsledku než v roce 2016 18,96 ve srovnání s 13,3 Lepší výsledek ve volbách v roce 2011 19,2 byl dosažen v době silných protestů. Osobně jsem přesvědčen, že komunistická strana Ruské federace nevyužila všech dnes v Rusku se nabízejících možností, které si zaslouží podrobnější identifikaci a studium. To i proto, že předběhla jednotné Rusko v Jakutsku, Chabarovsku a Nenenské autonomní oblasti, kde existuje trvalý protestní potenciál proti změnám ústavy Ruské federace. Komunistická strana Ruské federace měla podle mého osobního hodnocení nejkonzistenční opoziční program a agitaci ze všech politických stran, které se dostaly do státní dumy. Liberálně demokratická strana Ruska. Není pochyb, že obdržela nejméně hlasů od roku 2007 8,14 dnes 17,5 Horší výsledek dosáhla strana v roce 1999, kdy oslovila pouhých 5,98 voličů. Osobně si myslím, že liberálně demokratická strana Ruska se prezentovala jako stará politická strana s unaveným a staře vyhlížejícím vzdělaným politickým bavičem a lídrem Vladimírem Žirinovským. Spravedlivé Rusko za pravdu. Toto sjednocení třech politických stran Spravedlivé Rusko za pravdu a patrioti Ruska zcela očividně nedosáhlo svého cíle. Proto bude nutné si uvědomit nejenom ve straně Spravedlivé Rusko, ale i ve společném vedení sjednocených stran příčiny neúspěchu. Přestože Spravedlivé Rusko mohla v minulosti oslovit sama 6,22% voličů, dnes oslovili společně 7,45%. Osobně si dovoluji nabídnout připomínku, a to i pro české sjednocovatele politických stran, že jedna plus jedna nemusí být vždy dvě, ale i mnohem více, a nebo i méně. Ostatní politické strany podle předběžných volebních výsledků ke dni práce na tomto příspěvku žádná z devíti politických stran nepřekročila 3% voličů. Uvedená 3% dovolují obdržet náhradu výdajů na volební kampaň. Nejblíže této hranici se přiblížila strana důchodců, ve které kandidoval i můj přítel z univerzity v Jekatěrimburgu Stanislav Nekrasov. Syn rodiny s komunistickou tradicí delší než 100 let. Jeho postřehy k volební kampani, jejímu průběhu a samotným volbám nevylučují odděleně zveřejnit. Skutečnost je taková, že devět politických stran, které se nedostaly do státní dumy, nabralo celkem 8,85% voličů. Nabízí se tedy závěrečná otázka. Co vyplývá z voleb do Státní dumy v ruské federaci pro Českou republiku? Do politiky vstoupila nová politická strana, ne jako ideologická síla, ale jako projekt podporující vládnoucí jednotné Rusko a Kreml. V České republice lze pozorovat podobný trend. Z oficiální politiky Ruské federace zcela zmizela neoliberální politická síla, včetně různých NGO a podobných západních projektů. Moc tzv. ruských oligarchů bude nadále oslabovat především ve strategicky důležitých oblastech pro Ruskou federaci, to jest i pro Evropskou unii včetně České republiky v oblasti energií a přístupu k přírodním zdrojům. Pro Českou republiku by bylo na nejvýš výhodné zakázat protiruské aktivity několika známých NGO a začít vytvářet podmínky pro znovu obnovení vyjednávacího potenciálu vlády a ministerstva zahraničních věcí s vládou a ministerstvem zahraničních věcí Ruské federace již proto, že kvalita času a dění ve světě a sousedství objektivně nehrají ve prospěch současné politiky České republiky, včetně obchodní a kulturní politiky. Řešení komplexních sociálních otázek společnosti bylo volbami potvrzeno jako priorita a proto zůstane i prioritou Kremlu. Nová vláda Ruské federace pod vedením premiéra Misustina se bude více věnovat jejich řešení společně se strategickým rozvojem Sibiře, Dálného východu a Arktidy. A z Ruska plynule přejdeme do Spojených států, protože to se nás také citlivě dotýká. Americká atomovka za všechny prachy Mrkněte se na seznam 157 reaktorů, které byly zrušeny buď před zahájením výstavby nebo v jejím průběhu. To už nemůžou utáhnout ani Spojené státy, obzvláště když mají na krku další mlícký kámen zvaný Pentagon. Problém je zejména bezpečnost provozu, doba výstavby, náklady na dekontaminaci. V Česku je dalším problémem fakt, že po implozi Vrbětic jsme vazalský stát jedné nejmenované mocnosti. V tendru na německé, pardon, české Dukovany už byly ze strategických důvodů vyřazeny ruské a čínské firmy. Tak se podívejme, jak si na tom stojí americký gigant přímo ve Spojených státech. Elektrárenská společnost Tennessee Valley Authority může vykládat celé romány, protože drží světový rekord. Stavba a konečné spuštění jaderného reaktoru Watts Unit 2 v Tennessee trvaly neuvěřitelných 42 let. Atomovka Watts Bar 2 byla v průšvihu v roce 2016, kdy se sice rozjela, ale za tři měsíce začala hořet hlavní trafostanice ve Velkém a elektrárna byla zastavena. Pak to zkusili znovu rozjet v říjnu 2016, to je prosím první reaktor ve Spojených státech postavený od roku 1996. Elektrárna překonala svůj vlastní rekord v nejdelší době výstavby jaderné elektrárny, jenže ji tenkrát ani nedokončila. TVA oznámila, že po 740 letech stavby, ano, slyšíte dobře, 740 letech stavby, Opustí nedokončenou dvoureaktorovou jadernou elektránu Bellefond v Alabamě. Vysvětlení je přímo skvělé, protože TVA nemá potřebu tak velkého a drahého zdroje výroby elektřiny. Česko je kolonie západu a je na tom asi úplně jinak. My si můžeme dovolit věci, na které už amíci nemohou ani pomyslet, jak jsou drahé. Nedodělaná atomovka Balafond se prodala realitní společnosti Hany, její ředitel je Trumpův kámoš a po koupi dostal ředitel Hany zpět svou zálohu i z úroky, protože mezi tím prošlo stavební povolení. Bylo to jistě lepší, než dát prachy na nulový úrok do banky, tak to zaplatili celou atomovku komedii daňoví poplatníci. TVA utratila za Belefond během 47 let, které zahrnovaly dlouhé odstávky, nejméně 5,8 miliardy dolarů. A nepostavila nic. Jenže dost podobně vypadá rozvoj jaderné energetiky ve Spojených státech za posledních 50 let, vyz zmíněné články. Představte si, že takto bude podnikat soukromník. S celkem 30 reaktorů, které průmysl plánoval postavit před 15 lety v rámci tzv. jaderné renesance, se nyní staví pouze dva reaktory. I v nich je už nyní mnohaleté spoždění a sekera se zdvojnásobila. Atomovka Vogtl v Georgii se dvěma reaktory má rozpočet o 200% vyšší, celkem 27 miliard dolarů. Mimochodem, neschopnost plnit jakékoliv rozpočty při výstavbě jaderek je označována za jednu z hlavních příčin zániku jaderné energetiky. Jaderná energie je nejdražší způsob, jaký kdy byl vymyšlen pro ohřev vody. A nyní ke slavné firmě Westinghouse Electric Company – tato firma a skana jsou zapleteny do stále většího skandálu ohledně nedokončení dvou nových reaktorů v jaderné elektrárně VC Summer v Jižní Karolíně. Vedoucí pracovníci zkrachovalé, no ano, rok 2017 a nyní restrukturalizované společnosti Westinghouse čelí obvinění z trestných činů. Westinghouse již musel v souvislosti s debaklem elektrárny Summer zaplatit 2,168 miliardy dolarů na vyrovnání. A ty prachy se například dají sehnat tím, že budete do konce světa a kosmu budovat atomovku v jedné kolonii na druhé straně oceánu. Jenže od srpna 2021 je známo, že Westinghouse bude muset hradit také 21,25 milionů dolarů poplatníkům s nízkými příjmy. To je prozatímní účet. Nové reaktory byly částečně financovány z již hrazených poplatků za elektřinu. Jenže zatím nedodali ani jeden vat elektřiny, což je mrzuté. Náklady na jaderné elektrárny Summer se nakonec vyšplhaly na více než 9 miliard dolarů a pak se celý projekt zhroutil. No a teď k Wikipedii, kde je seznam zrušených reaktorů ve Spojených státech. S celkem 253 jaderných reaktorů původně objednaných ve Spojených státech v letech 1953 až 2008, bylo 48% zrušeno, 11% předčasně odstaveno, 14% zažilo alespoň roční nebo delší odstávku a 27% je v provozu, aniž by mělo více než roční odstávku. Tedy jen asi čtvrtina z objednaných a tím pádem polovina z dokončených reaktorů je stále v provozu. Mrkněte se na seznam 157 reaktorů, které byly zrušeny buď před zahájením výstavby nebo v jejím průběhu. To už nemůžou utáhnout ani Spojené státy, obzvláště když mají na krku další mlínský kámen zvaný Pentagon. Takže energetické společnosti od atomovek dávají ruce pryč, protože nechtějí přijít na buben. A to dokonce i v případě, kdy dostávají federální dotace k projektům. V případě Calvert Cliffs byla Constellation Energy americkým partnerem francouzské státní společnosti EDF. Ale i když jí Obamova administrativa nabídla záruku na půjčku ve výši 7,5 miliardy dolarů, Constellation považovala tyto podmínky za příliš drahé a zatěžující a odstoupila. Tolik k námluvám Constellation Energy z EDIF v případě nových bloků jaderné elektrárny Calvert-Cliffs. Jediným vlastníkem ekonomicky vybuchlé atomovky tak zůstala zahraniční společnost EDIF, což je v rozporu s atomovým zákonem USA. Projekt pochopitelně zkrachoval. Obama byl, stejně jako náš babiš, ochoten podpořit atomovky skrze 55 miliard dolarů na jaderné úvěrové záruky do federálního rozpočtu na rok 2011. O výsledku vyzvýše k debaklu TVA. Takže máme našlápnuto na slibný závod směrem k atomovému dnu. Předchozím příspěvkem jsme se plynule přesunuli domů, a tady také zůstaneme, v tom našem malém, krásném blázinci. Neboť sliby se slibují a blázni se radují. Mám před sebou zvědavce a text, který má titulek Mengelové současnosti 6, Babiš, batolata a imunizační agenda 2030. Ještě v červnu tvrdil minister zdravotnictví Adam Vojtěch, že děti do 12 let se očkovat nebudou. O tři měsíce později Babiš předobjednává vakcíny proti covidu-19 od firmy Pfizer-BioNTech pro 700 tisíc dětí ve věku 5 až 11 let. Může ještě někdo politikům věřit? V České republice je cirka 809 tisíc dětí v tomto věku, a podle Vojtěcha vakcíny vystačí pro 80 z nich. Minister prohlásil, že očkovat se začne, až Evropská léková agentura vakcínu schválí. Sůkl tedy můžeme zavřít. Myslel tím samozřejmě, že Česká republika počká, až EMA vakcíně udělí podmínečné schválení, což je urychlené schválení za podmínky že Pfizer-BioNTech Evropské lékové agentuře dodatečně dodá chybějící data, včetně bezpečnostních dat. Aby to Pfizer-BioNTech mohl udělat, je nutné nabrat další tisíce dětí do nedokončeného triálu. No a aby mohl Pfizer-BioNTech nabrat další tisíce dětí do nedokončeného triálu, je nutné, aby mu politici nějaké ty děti přihráli. Podmínečné schválení vakcíny se ospravedlňuje stavem nouze, tedy tím, že je pro příjemce vakcíny lepší, když dostanou vakcínu co nejrychleji, než aby čekali na poctivé udělení autorizace podepřené potřebnými daty. Možná bychom měli politickému establishmentu důrazně připomenout, že se naše děti v žádném nouzovém stavu nenachází, a očkování proti COVID-19 je naprosto zbytečné a kontraproduktivní. 10. září 2021 Dánsko skoncovalo s COVIDem. Upustilo od všech restrikcí a oznámilo, že COVID-19 již nebude považovat za kritické ohrožení společnosti. V ten den mělo podle World Meter 557 pozitivních případů a čtyři lidé na COVID zemřeli. Dánsko má cirka 5,8 milionů obyvatel, Česká republika má cirka 10,7 milionů obyvatel. Česká republika má tedy 10,7 děleno 5,8, to je 1,84 krát více obyvatel než Dánsko. 23. září 2021 bylo v České republice uveřejněno 526 pozitivních případů PCR testů nikoli nakažených lidí a dvě úmrtí na COVID-19. Pokud si tedy čísla Dánska v den, kdy upustilo od všech restrikcí, promítneme do České republiky, znamená to 557 x 1,84 to je 1025 pozitivních případů a dvakrát 1,84, to je 4 mrtvé. Pokud bychom tedy měli dánskou vládu, která neposkakuje na provázcích Big Pharma přes mrtvoli občanů, vyhlásila by tato vláda upuštění od všech restrikcí v den, kdybychom měli 1025 pozitivních případů a 4 mrtvé. Ale protože zde máme covidovou mafii, Nakupujeme 700 tisíc vakcín pro děti mladší 12 let v době, kdy máme 526 pozitivních případů a dva mrtvé. Podívejme se ještě, jak to vypadá s výzkumem vakcíny Pfizer-BioNTech pro děti ve věku 5 až 12 let. Pokud prohledáme web klinických triálů, najdeme pouze jedinou klinickou studii NCT 048 166 43 pro tuto kategorii dětí s názvem v překladu Studie hodnotící bezpečnost, snesitelnost, imunogenecitu kandidáta RNA vakcíny proti COVID-19 u zdravých dětí mladších 12 let. Ze studie zjistíme následující. Vakcína v této studii obsahuje substanci z počátku roku 2020, která reagovala na úplně jinou variantu viru. Studie začala 24. března 2021 a má skončit 27. září 2023. Klinická studie tedy začala před 6 měsíci a má skončit až za dva roky, ale Babiš již nyní předobjednal 700 tisíc vakcín. Pfizer Biontech velmi pospíchá se schválením. Dříve probíhaly jednotlivé fáze 1, 2, 3 klinických studií v oddělených triálech a trvaly roky. Nyní farmaceutické firmy pod záminkou nouze urychlují výzkum a slučují různé fáze do jediného triálu. V případě vakcíny pro děti do 12 let jsou všechny tři fáze sloučeny do jediné klinické studie trvající cirka dva a půl roku. A již po šesti měsících studie Pfizer-BioNTech tvrdí, že děti vakcínu dobře snášejí a vyvolává u nich silnou imunitní reakci a plánuje co nejrychleji požádat regulační úřady ve Spojených státech, Evropské unii a dalších zemích o povolení nasadit očkovací látku i v této věkové skupině. Není divu, z triálu byly vynechány všechny skupiny dětí, kterým by vakcína mohla působit obtíže. Děti, které prodělali COVID nebo mají pozitivní PCR na COVID-19, tím se Pfizer vyhne ADE. Děti s předchozí či současnou diagnózou multisystémového zánětlivého syndromu MIS. Děti s jinými zdravotními nebo psychiatrickými stavy včetně sebevražedných představ, chování nebo laboratorními abnormalitami, které mohou zvýšit riziko účasti na studii. Děti s anamnézou závažných nežádoucích účinků spojených s vakcínou a nebo závažných alergických reakcí například anafylaxe na jakoukoliv složku ve vakcíně imunokompromitované děti se známou nebo předpokládanou imunodeficiencí, děti s anamnézou autoimunitního onemocnění nebo aktivního autoimunitního onemocnění vyžadujícího terapeutickou intervenci, mimo jiné včetně systémového lupus erythematodes. Děti s krvácející diatézí nebo stavem spojený s prodlouženým krvácením, který by podle názoru vyšetřovatele kontraindigoval intramuskulární injekci. Děti, které dostávají léčbu imunosupresivní terapií, včetně cytototoxických látech nebo systémových kortikosteroidů, například kvůli rakovině nebo autoimunitnímu onemocnění. Děti, které užívaly produkty z krve, plazmy, imunoglobulínu, nebo monoklonálních látek v době 60 dnů před počátkem studie, nebo které užívaly jakékoliv pasivní protilátkové terapie specifické pro COVID-19 během 90 dnů před počátkem studie. A těhotné dívky. A tak dále. A konečně, odkaz na nouzový stav zneužívají farmaceutické firmy i k tomu, aby mohli co nejrychleji zrušit kontrolní skupiny s placebem. Ani v této studii tomu není jinak. Porovnání očkovaných skupin se skupinami s placebem bude trvat pouhých 6 měsíců po druhé dávce vakcíny. Potom budou naočkovány vakcínou i skupiny dětí s placebem, takže další výzkum bude úspěšně zglajšaltován. To, co se nyní děje, nemá obdoby a bude hůř. Stejný triál totiž zkoumá vliv vakcíny na děti od 6 měsíců do 2 let. Ušetřeny genetického zásahu tedy nezůstanou ani batolata. Jako odstrašující příklad zde ještě uvedu případ 16-leté Dony, která byla 16. června naočkována vakcínou Pfizer Biontech proti covidu. Před vakcinací byla zcela zdravá. Pět dnů po první dávce dostala první záchvaty. Navzdory její reakci na první dávku byla Dona přeočkována i druhou dávkou. Výsledkem je zničený život mladé dívky. Ze současných kroků vlády se dá velmi dobře odhadnout, kam politici vývoj v České republice směřují. Za prvé, nové testování na školách. Za druhé, poslanci umožnili poskytování zdravotních služeb během vyučování. Za třetí, Babiš předobjednal 700 tisíc vakcín pro děti do 12 let. Za čtvrté, pokud by se snad rodiče chtěli bránit, parlament svými posledními kroky otevřel cestu barnevetizaci České republiky, to jest odebíjání dětí rodičům bez rozhodnutí soudu. Rodiče, jejichž dítě po vakcinaci umře, bude stát očkodňovat. A vakcínami proti COVID-19 to rozhodně neskončí. OSN v imunizační agendě 2030, to je součást OSN agendy 2030, kterou naše vláda poslušně plní, si Světová zdravotnická organizace VHO společně s Gavi, to je s Gates, CDC a UNICEF a dalšími naplánovali zavedení rozsáhlé očkovací agendy pro všechny členské státy VHO. V rámci této agendy se budou i dospělí lidé opakovaně očkovat vakcínami, které jim VHO a GAVI určí. Na vše bude dohlížet VHO na úrovni jednotlivých regionů, států i krajů. Nejlépe budou hodnoceny státy, které vrazí do očkování nejvíce peněz, naočkují co nejvíce občanů s co největším počtem vakcín z doporučeného seznamu VHO, implementují legislativu podporující očkování, naočkují co nejvíce lidí GMO HPV vakcínami, zavedou monitorovací systém očkování občanů, zavedou sociální strategie na podporu očkování a tak dále a tak dále. Úspěšnost agendy se bude měřit po fidelním, z prstu vycucaným a prapodivně vymodelovaným indikátorem. To je celkový počet budoucích úmrtí odvrácených od roku 2021 do roku 2030 na základě pokrytí imunizační agendou 2030. Tímto indikátorem se má mapovat dosahování cílů imunizační agendy 2030, a to i dopadového cíle 3.1 očkování v průběhu celého života. Počáteční rozsah modelování se zaměřuje na 14 patogenů, jejíž počet bude od roku 2025 dále rozšířen. 14 původních patogenů zahrnuje dětskou obrnu. Tyfus, chřipku, choleru, multivalentní meningitidu, COVID-19, plané Neštovice, horečku dengue, příušnice, steklinu, hepatitidu A, hepatitidu E a další nové vakcíny. Od roku 2025 přibudou hepatitida B, hybová choroba, HPV, to je infekce lidskými papilomaviry, japonská encefalitida, spalničky, meningokok typu A, streptokokus pneumoniae, rotavirus, zarděnky, žlutá horečka, záškrt, tetanus, černý kašel a tuberkulóza. Cíle, kterých má být do roku 2030 imunizační agendou dosaženo, Najdeme na straně 3. Globálně bude odvráceno 50 milionů budoucích úmrtí. Všechny země dosáhnou na lokální či globální úrovni schválených cílů v kontrole, eliminaci a eradikaci VPD, Vaccine preventable disease, to je onemocnění, kterým lze předcházet vakcinací. Všechna vybraná VPD mají klesající trend v globálním ročním počtu velkých nebo nově vypuknutých ohnisek. Počet dětí bez očkování bude snížen o 50% na globální, regionální i zemské úrovni. Do roku 2030 se v nízkopříjmových a středně příjmových zemích představí na 500 vakcín. Následující vakcíny dosáhnou 90% globálního pokrytí. DTP3, to je tři dávky vakcíny proti záškrtu, tetanu a černému kašli. MCV2, to je dvě dávky vakcíny proti spalničkám. PCV3, to je tři dávky vakcíny proti pneumokokům. HPVC, Dvě dávky rekombinantní vakcíny proti infekci lidskými papilomaviry a pod čarou je ještě doplněna vakcína proti COVID-19. Zlepšení indexu UHC, to je univerzálního zdravotního pokrytí na zemské, regionální a globální úrovně. V imunizační agendě 2030 se samozřejmě počítá s vypuknutím dalších pandémií. Takže poznámka nakonec, a to i pro očkované. Ustupovat zavádění globálního očkovacího pasu je cestou do pekel. Lidem, kteří si tuto skutečnost uvědomují, nezbývá, než vzdorovat a bránit sebe a své rodiny. Ve volbách mají možnost zasadit poskokům Big Pharma citelnou ránu. A teď se podíváme do pravého prostoru. Spolu je málo, prý to chce ještě více spolu. Koalice spolu vznikla před nadcházejícími volbami ze spojení tří stran, tedy ODS, TOP 09 a KDU ČSL, doslova volá do světa touhu po spojení do povolebního bloku s druhou koalicí, tvořenou Piráty a Stan. Obě na první pohled nesourodá se skupení si v celku notují, Byť Piráti a stan do světa svou touhu po spolupráci se spolu tolik najevo nedávají. Což předsedovi kdysi tak hrdé ODS nevadí a doslova podkuřuje Pirátům a stan. Jurečka z KDU ČSL už také otevřeně hovoří o blízkosti názoru s Piráty, což začíná být doslova strašidelné. Vezmeme-li v úvahu, že by koalice musely mít ve volbách násobek 5 dle počtu stran v nich združených, je pravděpodobné, že KDU ČSL by tuto hranici díky Jižní Moravě překonala a ODS má stále několik věrných voličů, takže by v parlamentu České republiky také zasedla. Byť ti, kteří by se tam dostali, patří spíše k levicově smýšlející části. Chcete-li se přáteli z piráty, nemůže to být jinak. Top 09 by však možná, dost možná tyto starosti neměla, protože by se ocitla na pokraji vyřazení. Pro ní je vznik trojkoalice jistou nadějí a speciálně pro pekarovou Adamovou asi jediná šance, jak nadále oblažovat národ krásným pohledem a neskutečnou hloupostí. Její předvolební výlevy dosahují kvalitou na málo kterého politika, snad jen hřibovy výroky se k ní líží. Předvolební propaganda je vždy plná stupidních hesel, ovšem tentokrát někteří excelují. Místo diskuzí okolo skutečných problémů trápící nás skutečně a dopadajících na kvalitu našeho života, řeší politici doslova nesmysly, které mohou být aktuální v průběhu období, kdy jsou zvoleni před volbami, však těžko najdou skutečně efektivní řešení. Navíc tady jsou vytažena z kontextu a rozchází se s realitou. Bylo by zajímavé někdy spočítat, kolik se vrátí předvolebních témat zpět po volbách a která najdou skutečná řešení. Možná bychom se divili jejich minimem. Spolu mimo touhy po vytvoření silné povolební koalice nahlas prezentuje své záměry. Jestliže jejich největším nepřítelem jsou Babiš, Okamura a celá KSČM, nesnáší také volný blok a principiálně trikoloru, pak je v celku jasný jejich plán. Tím je odmítání referenda o vystoupení z EU, NATO, přijímutí eura, podpora zelené politiky, a větší semknutí s Evropskou unii. V podstatě je to velmi podobné jako u Pirátů a Stan, takže z toho logicky vyplývá jistá blízkost obou se skupení. A ač to zní šíleně, v tuto chvíli lze vnímat z tohoto možného spojení skutečné obavy, protože by to znamenalo naprosté vyloučení se z vyšegrádské čtyřky, její faktický rozpad a nastoupení cesty, po které už jde Slovensko mířící do řiti Evropské unie. Zasáhli by nás největší intenzitou dopady Green Dealu a Green Resetu. Lze pochopit vysokou míru nenávisti k Babišovi a jeho ano. Přestože Babiš na první pohled vystupuje jako ochránce České republiky vůči EU, ve skutečnosti se často a potají podepisuje pod další naše srůstání s touto mafiánskou nadnárodní organizací vedenou nikoli z Bruselu, ale spíše z Berlína. Ostatně tomu nasvědčuje i chování europoslanců z řad ANO, zastupujících nás při jednání Evropského parlamentu. Také Jourova vzešla z na Babišovy strany a patří k největšímu zlu, které obsadilo Evropskou komisi. Miliardář Babiš je ve skutečnosti lump, který za věci prováděné běžně ve svém podnikatelském životu zaklekává pomocí finanční zprávy na jedné podnikatelské subjekty. Zneužívá svého postavení ke zkreslování výsledků hospodářské soutěže a výběrových řízení. O dotacích plynoucích do jeho firm už snad nemá cenu ani se zmiňovat. Při uvědomění si všech těchto skutečností je s podivem, že je ve středně dlouhodobém výhledu potenciální škodlivost Babiše stále menší než spojení spolu, pirátů a stan. Pokud jde o další pravděpodobné strany či koalici schopné překročit 5% hranici potřebnou ke vstupu do parlamentu České republiky, pak KSČM už dávno není KSČ. A jen podoba názvu a některé myšlenky je spojující, zdaleka nejsou takovou hrozbou, jakou je neomarxismus v podání současných evropských zelených a dalších liberálních stran. To je třeba si uvědomit, byť to 32 let po tzv. Sametové revoluci zní hrozivě. SPD drží svou linii už několik let stejnou. Dále tu máme trikoloru s partnery, kteří se dohromady přibližují k potřebnému počtu voličů, což lze přijmout s povděkem, protože jde o pravicové uskupení s jasnými názory. ČSSD bojuje o přežití a je levicovější než KSČM. Rozhazování peněz daňových poplatníků se stalo jejich standardem. Šlachtová přísaha je bez prostředků a mediální podpory, což platí i pro trikoloru a volný blok. To je zásadní problém. Přesto s výjimkou ČSSD, která je obrovským rizikem v tom, že by se klidně v případě potřeby spojila s kýmkoliv a mohla by pomoci ODS a Pirátům porazit Babiše a zbytek, jsou ostatní menší subjekty bojující o vstup do sněmovny v celku potřebnými. Kostky jsou vrženy a už brzy budeme znát výsledky. Nemysleme si však, že občan někde na něčem získá. S tím nejde do voleb asi téměř nikdo. Výjimek je minimum. A teď se podívejme, co nám řekne Defense. Změna, která se úplně pokadila. Určitě jste taky viděli ten billboard stranické koalice spolu, je na něm zleva soudružka Adamová Pekarová, profesor Fiala a lidovec Jurečka. U toho je napsáno změna, které můžete věřit. Já jsem tedy původně myslel, že je to kampaň na nějaký laciný pornofilm. Stárnoucí konzervativní profesor nezvládá uspokojovat pokrokovou nadrženou nymfomanku a podobu jeho nepřítomnosti jí oprašuje kožíšek pasáček vepřů. Když se ukázalo, že je to tamta kampaň, nerozuměl jsem tomu dál. Ta jejich mýtická změna, ostatně jako každá změna, buď probíhá nebo neprobíhá. Není to religiózní záležitost, aby se na ní dalo věřit, protože buď je, nebo není. Momentálně není, a jak uvidíme, tak ani nebude, a pokud přece jen bude, tak nikoli k lepšímu. Jak moc té změně můžeme věřit, demonstroval sám pasáček vepřů Jurečka. V rozhovoru pro důhořadé periodikum se vyjádřil, že by si neuměl představit účast KDU ČSL v nové vládě, pokud by kabinet odsouhlasil manželství pro homosexuály. Manželství pro homosexuály je pokrokový výdobitek, kdy táta řekne mámovi před oltářem ano. Jenže to byla od pasáčka velká politická chyba. Okamžitě se do něj pustila buzerantská lobby a progresivní umělci, včetně progresivního filmového patlala Hřebejka, který si z různých forem rozvracení tradičních hodnot udělal celoživotní biznis. Dál se to nelíbilo pirátům, kteří samozřejmě podporují sňatky stejnopohlavních, bezpohlavních, zvířat, věcí nebo všeho dohromady. Stejně jako všechny myslitelné uchylárny, které jsou způsobilé podrývat tradiční hodnotový systém společnosti bílých páprdů. Netrvalo to ani 16 hodin a pasáček vepřů zařadil ve svém traktoru zpátečku, čímž opět demonstroval tradiční lidoveckou názorovou pevnost. Koalice spolu začala skvěle. Stačili se pokakat z politické korektnosti ještě dříve, než začalo jít vůbec do tuhýho. Jakou míru konzistence bude asi prokazovat tento stranický slepenec, respektive jeho představitelé, až dojde na lámání chleba? Tihle přece vyměknou na první dobrou, jak moc pevní budou, až je bába začne štěpit kvůli budoucí vládní koalici. Také zatáhnou ocázky jako pasáček vepřů. A jak bude takto bezpáteřní parta hájit zájmy naší země před čím dál agresivnějšími pokusy o instalaci globální zdravotně korporátní diktatury? Asi jako pan Jurečka, prostě se poserou na Twitteru a budou pár dní chodit kanály. Je tragické to sledovat. Celá ta koalice není se skupení politických stran, ale něco jako vehikl, jehož posláním je provést piráty do vlády, a to zcela v souladu s předem naprogramovanou levicově liberální orientací nové postkovidové Evropy. Protože ale podpora pirátských neomarxistických hnutí není taková, jaká by byla potřeba, a technologie na fejkování voleb ještě nejsou tak daleko jako ve Spojených státech, musí se realizovat různé pracnější a rizikovější strategie, jako například tento vehikl. Vzhledem k tomu, že dvě ze tří zúčastněných stran jsou politická tělesa s dohledatelnou tradicí a existentní členskou základnou, TOP 09 je něco jako aktiv obecních zlodějů, takže se nepočítá. Vnucuje se mi otázka, jak se asi cítí běžný slušný člen ODS nebo KDU ČSL, když tohle vidí. Teď jen krátce. Dvě příjmení, adopce pro homosexuály, čtyřměsíční otcovská. Zelení chtějí revoluci v rodinách. Už troje uplynulé volby do sněmovny se zeleným nepodařilo zaujmout a nejvíce získali 3,2% v roce 2013. Letos chtějí zabodovat novým programem pro rodiny. Jmenujme z toho podstatného, co nepochybně ocení celá společnost a vypíchněme to nejdůležitější. Novomanželé by si mohli při sňatku jednoduše připojit příjmení druhého, aby měli stejné dvojité příjmení. Rodiče budou moci svým dětem dát příjmení obou rodičů, i když si každý rodič ponechal jen příjmení svoje – nebo se budou moci rozhodnout, že některým svým dětem dají příjmení jednoho z rodičů a jiným dětem příjmení druhého rodiče. Plánují zelení. Inu není nad progresivitu. A s tímhle se prosím paktují socani. A co na to spolu, těm to nevadí? Nejspíš nevadí, protože jim je jasné, že ti zelení šílenci do parlamentu stejně nepostoupí, a navíc si mnou ruce radostí, že se jim podaří zbavit politického konkurenta, protože ty blbnoucí socany stáhnou sebou. A protože jim to nevadí, tak jsou schopni jít do holportu s piráty, kteří prosazují stejné nebo podobné hovadiny k rozvrácení tradiční rodiny, jako jejich jednobuněčné dvojče zelení. A na závěr si povíme něco o tom, že není papír a tak zdražil o polovinu. Čeští internetoví prodejci či nakladatelé se potýkají s velkým nedostatkem papíru s výrazným nárůstem jeho ceny. V případě papírových krabic a dalších obalů vzrostla letos kvůli dopadům pandémie až o polovinu. Prodejci přesto ujišťují, že to ceny předvánočních zásilek nezdraží. Ceny kartonáže meziročně vzrostly téměř o 50%, zvýšení cen se však týká nejen papírenských produktů, ale i plastů a dalších obalových materiálů. Nedostatek papíru na trhu se projevuje hlavně prodloužením termínu jeho dodání a potřebou plánovat objednávky minimálně stří až čtyřměsíčním předstihem. Ceny papírových tašek nebo bedínek rostou dvojciferným tempem. Zároveň se musí objednávat výrazně víc dopředu, klidně i dvojnásobek původní doby. To klade zvýšené nároky na plánování objednávek. V poligrafickém průmyslu se ceny za posledního tři čtvrtě roku zvedly v každé kategorii minimálně o 10%, většinou ale výrazně více – Nejvíc nedostupná je lepenka, byla vykoupena poté, co se Loni kvůli covidu omezila výroba. Přitom poptávka s rozmachem e-komerce zrostla trojnásobně. Situace na trhu přidělává vrázky na čele i vydavatelům knih. Podle některých hrozí, že kvůli nedostatku papíru bude méně knih na vánočním trhu. Problém je podle nich v celé Evropě a zřejmě souvisí s čínským trhem. Může se stát, že některé úspěšné knihy už do Vánoc nebudou dotisknuty, protože se nakladatelé musí někdy rozhodnout, zda vytisknout novinku, či udělat dotisk úspěšného titulu, o kterém se ví, že by se určitě prodal. Řeknu vám, to jsou věci, to jsou věci, není papír. To už snad ani není k smíchu. Když jedete po krajinách českých, tak na každých pětistech metrech je vykácený les který tam ještě před nedávnem byl. A na pile není ani kubík dřeva. Dřeva se všude válí tolik, že to nepamatuju a on není papír. Podívejte se jen, kolik toho leží u papírny ve štětí a on není papír. Ovšem leco pochopíte, když si vyrazíte do lesa na houby. Místo hub narazíte na kamiony, na které se nakládá dřevo. Ovšem ty kamiony mají všechny možné SPZky, jen ne české. A pokud je mají, tak vám řidič řekne, že to veze do Rakouska nebo Německa. Ty nevím, co na tom pravdy, ale už jsem slyšel, že se naše dřevo vozí do Ameriky. No a my zase vozíme dřevo z Číny. Z něčeho se stavět musí, zejména v pískovnách a kamenolomech. Ona taková výdřeva při budování tunelu v pískovně či kamenolomu schlastne spoustu dřeva a jak pak chcete potom takový tunel udělat, abyste písek a štěrk mohli vyvážet. O kaolínových dolech nemá cenu mluvit, ty už jsme prodali dávno. No tak ať se někdo diví, že není stavební materiál a pokud je, tak se pomalu vyvažuje zlatem. A uhlíková stopa. Pchá! Ale vrátím se k tomu papíru. Vypadá to, že se staré časy vrací. Vypadá to, že zase budou fronty na toaleťák. Toaletní papír byl kdysi nedostatkový, neb vyhořela papírna a demokratický západ socialistickému Československu nechtěl ten papír dodat. Jsem zvědavý, jak to bude nyní, když stejný nedostatek je teď ve Spojených státech. Toho bych se fakt nenadál. A za zmínku ještě stojí, že taková Austrálie je v současné době nejprogresivnější stát na světě a náš vzor. Tam také nedávno nebyl hajzl papír, a dnes staví koncentráky, pardon, detenční tábory. Dobře a správně to tam dělají. A my jako vždy dohnat a předehnat. A to už ani nemluvím o tom, že se nebudou tisknout knížky, takže jediná zábava bude stát ve frontách na testování a očkování. Číst se nebude a učebnice se také tisknout nebudou. Inu budeme mít děti blbé už ze školy. Jsme na konci. A mně se chce říci slovy klasika, jímž byl, tuším, Miloš Nedbal v roli franštináře z filmu Cesta do hlubin študákovi duše. To jsme toho zase probrali. Inu, co naděláme? Pro dnešek skončíme, i když na některá témata nezbyl čas. Tak se vám to jedno pokusím přiblížit závěrečnou písničkou. Třeba vás upozorní na to, co by také neměl volič v blížících se volbách opomenout a správně vyhodnotit. Teď už mi nezbývá, než vás upozornit na to, milí posluchači, že dnes nedokončíme poslední část očkování, hrozba nebo záchrana od Tomáše Kašpara díky programovým změnám, ale nebojte se. Příští pondělí to napravíme a už teď vám mohu slíbit bonus od téhož autora, jak nezemřít na pandemii, který připravím na následné pondělí. V této chvíli se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia až do čtvrtka loučí Ivan Votava. Nasledanou!